but we can all agree that we are close as close can be. Tak říkej. Tak první tetování. Lásko. Ahoj. Ahoj. Vítáme vás na kanále Kate & Family. U dnešního videa, které bude konečně o tetování. Protože všechno plníme hned, jak to řekneme, a vůbec neprokrastinujeme. Vůbec. Vůbec. Ty máš nějaký ty otázky? No, já jsem se vás ptala, jak na Instagramu, tak na Facebooku, tak na YouTube. Všude jsme se vás ptala na různé otázky. A... Vy, oni nás ptali, ne? To spíš ne. Ale jako klidně se vás zeptám, máte tetování? Jestli jo, tak nám to napište dolů do komentářů, jaký. Ha, ha, ha. Klidně, dá se nám poslat fotka? To nevím, to asi ne. Jako asi budeme říkat, který jsme měli první postupně a tak. Já prostě budu odpovídat na otázku. Tak odpovíme. Tak je to question and answer. Takže... Q&A. Q&A. Takže jdeme na to. První, co tu mám. Necháte si vytetovat jména dcerek? Takže já už mám auru vytetovanou, manžel zatím ne. Ne, protože jsem ještě to úplně dokonale nevymyslel, jak to budu chtít. A já jednou chci být potetovaný od hlavy k patě, takže... Musí promýšlet. Každýho volného místa si hodně vážím, takže to musím rozmýšlet. No, ale určitě si nechám pak vytetovat a manžel určitě taky i další děti. Nebudeme mít jenom to první, to by bylo asi divný. Lehce řečeno. Já možná jenom to první. Jak je budu hodně. Chcete mít ještě nějaký tetování? Ano, určitě, takže je to jako... Já chci všechny. Až přijde jednou aurinka s tím, že chce tetování, budeš pro? Tak záleží asi samozřejmě, kolika to bude a co to bude. Spíš kam taky. A taky kam. Protože jestli mi přijde jako třeba, nevím, kecnu v 15, že si vymyslela před týdnem, že chci kytku někam na, nevím, tak to jako asi jen tak ne, musí se to fakt jako promyslet a myslím si, že nevím, no jako v kolika třeba, jestli až v těch 18, kdy prostě už má člověk jakoby rozum. Přece jen, když si vezmu třeba sebe v 15, co bych si asi nechala vytetovat, tak asi by se mi to už teďko jako nelíbilo. No to máš na zadku, to je Young and Wild. Přesně tak. No takže asi jako budeme pro, ale chci to určitě promyslet a chci to mít určitě jakoby věk už a tak. Snažit se to přesně vysvětlit, že... Že je to opravdu jako na pořád. Jako, to jsme zjistili prostě, nedávno. Je to fakt na pořád. Ale musí se to fakt jako, nevím, někde jsem četl, že by se to mělo tetování promýšlet 2 roky. To se dám a... taky neudělal, asi s žádným. No já jo. Jo, s čím. No ale tak já vím, já jsem vždycky chtěl to, co mám, já jsem s tím spokojený. No ale jako nikdy jsme to tak dlouho nepromýšleli, ale přece jen to nebylo nic takového, že bych si řekla, ježiš, udělám si, já nevím... Young and Wild. Young and Wild na zadek a jdu na to prostě okamžitě, jo. Že prostě pak to chce promyslet. Kolik máš tetování, kde všude mají významy, zajímá mě všechno. Kolik máme tetování? Každý máme 7 tetování momentálně. To bychom si jinak záviděli. Přesně tak. Kde všude? Takže já mám tady 2 na ruce, mám 2 na stehnech, mám tady na ruce, mám tady... A to je všechno? Jo. A ty? Já mám tady na lícní kosti, je to, ne, to není lícní, to je klíční. Klíční. A pak mám taky hlavně na předloktích vlastně, no. Mám loket, předloktí levý, předloktí pravý, tady. To je zatím všechno po těle, vlastně jich moc nemáme schované. Jo, nohy se měla. To jsem čekala. Jo. A... To je všechno? Jo, aha, myslím, že to pokračovalo. Já taky, a pak jsem... Mají významy. Já bych řekla, že moje mají všechny významy. Já nejsem jako člověk, co by si, aspoň teda zatím, co by si jakoby nechal vytetovat třeba jenom nějaký obrázek, že se mi jako líbí. Takže vždycky mám k tomu nějaký jakoby význam, takže ano. A já zase jsem člověk, pro kterýho tetování nemusí mít význam spojený s nějakou událostí nebo vzpomínkou, ale význam pro mě jako samotného osobní, třeba nějaký umělecký, metaforický nebo něco, takovýho, jakože mám vytetovanou chobotnici, co pije kafe a má cylindr a symbolizuje to pro mě prostě něco, jakože každý může být tím, čím chce, i když jsi chobotnice, tak můžeš být gentleman. A
spíš jako já mám rád hodně fantazii, hodně snění a považuji se tak jako lehce za uměleckou duši, takže mám rád takový ty umělecký jako díla víc. Ale mají pro mě nějaký určitý osobní význam. Dobře. Jo. Kolik to stojí, kde to nejvíc bolelo, jak dlouho to trvá? Tak cena je určitě jako hrozně různá, záleží kam půjdete, ale opravdu jako co, tak doporučujeme si za takovou věc připlatit, protože opravdu je to na pořád a když se to prostě nepovede, jasně, vždycky se to dá přetetovat, ale už to není úplně jakoby jednoduchý, takže fakt jako trošku chvilku hledejte, než půjdete k nějakému sousedovi vedle, co tetuje prostě půl roku a pak budete litovat. Je to za 15, tak je to super, že jo, tak tam půjdem. To je moje vlastně druhý tetování, to je jediný tetování, kterýho litu kvůli tomu, že to není tak kvalitní, jak bych si to představoval a už s tím nic neudělám. Ale zase je to nějaká jako součást mě, takže si to přetetovávat asi nebudu. A důležitý je si rozmyslet, co chcete, podle mě za styl, a pak hledat člověka, který ten styl tetuje, ne? Že si řeknete, že chcete reální tetování a půjdete za člověkem, který tetuje výborně old school, retro. Takže je důležitý si vybrat člověka, kterýho práce se vám líbí, a pak podle mě je důležitý mu říct nějaký svůj návrh a nechat ho, ať to namaluje podle sebe. Ne, ať, že mu dáte přesně obraz, co vám má namalovat, ale ať to namaluje trošku podle sebe, protože tak do toho vtiskne svůj rukopis a máte jistotu, že to vytetuje tak, jak on nejlíp umí. A nešetřete na tom. Jo. No ale jinak, jako kolik nás stály jako jednotlivý, tak to asi už se ani nepamatuju. Ale nejčastěji jakoby jedno tetování jsme, nebo takhle, platili jsme nejčastěji tam, kde jsme byli třeba 2 za hodinu. Já to a většinou, za 15 tisíc. Většinou trvají 2 hodky ty tetování. Takže jedno, dejme tomu 4-4. Ty CCA. Ty kvalitní, no. Ty kvalitnější, ty, co jako většinou máme. Jasně, tohle to nestálo 4-4, že jo, to taky bylo hotový asi tak za 15 stalo minut. 700 litrů. To fakt bylo jako, to bylo moje první a taky by to šlo určitě líp, taky. Já mám jedno i zadarmo dokonce. No, ale jinak a není z basy. Tak nějak jako CCA, nebo to stejně. Taky to budeš mít kolem 15. No, CCA prostě jedno tetování kolem třeba těch 4-4 s tím, že 2-2 na hočku. Jo, taky jsou barevný a bylo to fakt v jednom z nejkvalitnějších studií v Praze. Kde to nejvíc bolelo? Z toho, co mám. Ano, minutku. Říkej zatím ty. Takže z toho, co mám já, co můžu jako tak posoudit, tak vlastně Tarhans mám jenom jméno ženy. To bylo krátký, to jsem skoro vůbec necítil. Ty předloktí, ty jsou hodně jako málo citlivý, nebo já mám i snížený práh bolesti, nebo zvýšený, nevím jak to říkat, prostě málo cítím bolest. Snížený. A na to předloktí jsem to necítil, tak jsem si nechal udělat ten loket, protože hodně lidí říkalo, že loket bolí. A překvapivě tolik nebolel, bylo to spíš takový jako trošku nepříjemný, ale nebolelo to, takže do budoucna chci jít na kolena a pod kolení jamku a něco, co blázen. Bude bolet, protože ta bolest k tomu patří a mě to baví. No, no. A mě jako taky žádný jako vyloženě nebolelo, že bych jako, že by mě to štvalo, ale co mě nejvíc jako by vadilo, bylo tohle, protože to bylo moje teda vlastně jediný, který se vybarvovalo. A to pak teda bylo už spíš takový otravný. Jak vám do toho je jako furt reje a stínuje a barví, tak to ne, že by to nebylo jako, že jako bolí, to bylo spíš tak, že vás úplně byste mu řekla, ať se jenom přesune na chviličku, že potřebujete na tom místě jako oddech. Že vám to spíš tak jako vytáčelo, jak jde furt do jako jednoho místa, no. Ale jinak jako... On jako se dá říct, že rozškrábe no. To místo a pak vám to místo znova jako škrábe, protože ho vybarvuje, jo. Že... Přesně, no. Jinak ale... je jasný, jako, že to bolí. Není to. Jako není to, že byste si sedli a ani nevěděli, že vás tetuje. Pokud nemáte rádi bolest, tak to jako fakt bolí. Tak a jak dlouho to trvá? To jsme tak nějak říkali většinou ty 2 hodky. To je takový asi nejčastější s tím, že si dává on pauzu, vy si dáváte pauzu. Záleží třeba i jak moc jakoby krvácíte, taky to pak jako se třeba blbě tetuje, když hodně krvácíte, tak si musíte dávat pauzičku a tak no. Je to tak? Měla jsi někdy kvůli tomu problém například v práci, protože já nevím, jestli ano nebo ne. Tak samozřejmě to chce promyslet, co do budoucna třeba i chcete dělat. Určitě, jestli chcete být, já nevím, prezidentka, tak si nebudu nechávat potetovat jako krk, nebo chápete, prostě, když chcete mít nějakou vyšší pozici, tak
může to někde vadit, určitě. Setkala jsem se s tím třeba, já jsem nikdy nebyla jako na pozicích, kde by to extrémně vadilo, ale přece když jsem třeba byla na recepci, tak jsem musela nosit svetřík, aby prostě ty ruce vidět nebyly. Chtěli to po mně. Jako, vím, že já nevím, jestli to jako může zakázat nebo ne, je to furt jako, v dnešní době asi ale, jako ne, jako, ale... Nemůžou tě třeba kvůli tomu vyhodit, protože je to braný jako diskriminace, ale samozřejmě si vymyslejí spoustu jiných důvodů. Přesně tak, no. Takže jako rozhodně to promyslet jako chce i jako místa, proto třeba jsem se vždycky tetovala a přemýšlela tak, aby jsem si to mohla schovat, kdyby byla potřeba. Nic nemám prostě udělaný tak, že by to nešlo nějak schovat. A co ty? Tak já si myslím, že chlapi to v tomhle mají jednodušší, protože si stačí vzít kalhoty a košily a je skoro celý zakrytý a vypadá jako elegantně. Já mám košile rád, v každý práci jsem košil vlastně, co jsem dělal, nosit musel, se dá říct, nebo to ta pozice vyžadovala. A když jsem byl zaměstnaný třeba v bance, tak první rok, co jsem tam pracoval, nikdo ani nevěděl, jako, že mám tetování. Až když byl nějaký vánoční večírek, tak tam jsem šel v triku a všichni se divili, že vypadáme, kdybych byl z kriminálu. A to mě vždycky baví, že to hodně lidí do mě ani neřekne a spousta lidí to neví a pak se to dozvědí. Mám otázku. Správně. Jsi tu správně. Tetování se mi líbí, i vám sluší, ale zajímá mě, jestli si dovedete představit sebe potetované v 80 letech. Naše velice oblíbená otázka. Já si to představit vůbec nedokážu, nikdy jsem nad tím nepřemýšlel. A já nevím, no, jako doufám, že mě třeba za rok srazí auto, protože by to vypadalo hrozně. To neříkají takové věci. Tak já to neříkám. Já si myslím, že to je prostě trend tadyhle z té doby. A až budeme starý, tak to nebude vypadat vůbec divně, protože potetovaný bude kde kdo. A já třeba obzvlášť se právě těším na to, že až budu starý a pokud budu v důchodu nebo už nebudu muset pracovat, tak budu takový ten šílený děda a právě si nechám potetovat místa, který už budou vidět pořád. Mně se třeba osobně strašně líbí potetovaný krk nebo ruce, ale to teď prostě nemůžu, protože potřebuji přece jenom nějak v tom obchodě vypadat reprezentativně a strašně se těším, až budu ten starý děda, co si nechá potetovat tady tu tvář prostě a nevím, jak si všichni nechávají potetovat mladej a divokej, tak si nechám potetovat starý a prohnělej a nechám si ten krk a to bude prostě úplně, na to se těším, no, že už mi nikdo nebude moc říct, a co budeš dělat, tak budeš starý. Budu starý právě a budu se potetovávat. Řekneš jim to? No, jako všichni se vždycky představí asi jako ty vrásčitý lidi, kde vlastně to potetování staro není vidět, ale ono stejně jako když vám bude 80, tak asi nebudete chodit úplně v tílečku a v kraťáskách, i když samozřejmě můžete. Takže jako, a myslím, že to bude to nejmenší, co mě bude štvát. Asi budu ráda, když udržím moč a... To jo, dokážete si představit, že si budete srát do kalhot třeba, jako? To mi přijde jako větší problém. To přijde jako větší problém, přesně tak, jako. To jako, že si řeknu, jako jo, že se sradu do kalhot, ale ty tetování. Možná si necháme tetovat, posral jsem se, třeba u mě. Proč jsi ho nechala vytetovat? To úplně nevím, k čemu jako je myšlený, jako to toho tetování. To tetování, těch 7 tetování, protože jsem chtěla, asi tak, co víc k tomu říct. Nelituješ některého tetování? Ne. Měla jsem takový období, kdy jsem tohleto, protože... To není už tak decentní pro dámy. To není už tak decentní a to mě jakoby chvilkama vadilo, teď jsem si už na to zvykla a vůbec to nevnímám. Ale třeba měla jsem třeba rok potom, co jsem si to nechala jako vytetovat, takový období, kdy jsem si říkala, jestli to nenechám třeba trošku ještě něčím zjemnit, že je to fakt takový jakoby drsný, ale jak říkám, teď už to jako je součást mě a nějak o tom už jako nepřemýšlím, takže jako nelituju rozhodně. A ty? Jak jsem říkala, jediný co, tak... Kvality toho prvního nebo druhého tetování a čeho lidi nejvíc tetujou, který jsou potetovaný. Litujou. Co? Litujou. No? Ty řekl tetujou. Čeho nejvíc lidi litujou, když jsou potetovaný, je například velikost tetování. Hodně často se stává, že si tetování nechají vytetovat menší a do budoucna by ho chtěli větší, prostě, že si říkali, že to bude stačit. Uhum. A to je takový jako největší, což se mi taky stalo s tím druhým, takže se dá říct, že pak jsem si začal nechávat vytetovat ty tetování třeba tady vždycky jako přes celý to předloktí, jak to místo nejvíc umožňuje, to je... Jo. Ale jinak jako neletu.
si nechám vytetovat. Nelituji. A slzíčko, až budu starý. To je jasné. Kdy jste měla své první tetování? No, já si myslím, že to bude třeba před 5, možná 6 lety, ale kecela bych. Už se to teda úplně nebavu. A měla jsem teda tohle to první. A to si úplně vybavuju, protože jsme to nikomu neříkali, že jo, tak už jsem byla jako dospělá, že jsem nepotřebovala se ani jako žádný svolení, nic. A pamatuju si právě, jak jsem to chtěla ukázat mámě a byli jsme spolu nakupovat a já jsem měla celou dobu jakože mihču, aby to nebylo vidět a bylo mi hrozně vedro. A my jsme pak byli jakoby v těch zkušebních šatnách, jak se nazývá, kabinkách. A já už jsem byla úplně hrozně nervózní, jako jsem říkala, ježiš, už si to prostě řekni, když o nic jako nejde. Že jsem se nechala teda potetovat a mamka už tu dobu taky nějaké tetování, jako máme taky jako, věděla jsem, že není proti tomu, takže jsem jako věděla, že to bude jako v pohodě, ale i tak jsem se samozřejmě bála. No tak jsem mi tak hned ukázala, že mamka si musela vzít a to brejle samozřejmě, přečetla si to, potřebovala to přeložit a pak to pak kouká a říká právě, co tam jako to červený, že jo. A já tam mám jako citát, znamená ještě jako v překladu, protože se mě na to hrozně často ptáte, znamená to v překladu, pro svět můžeš být jen jedna osoba, ale pro jednu osobu můžeš být celý svět. A mám tam právě jako vyznačený červeně Roman, což je manželovo jméno. Moje. Jeho. A to vím, že první, co řekla, bylo, co když se rozejdete. Říkám, no, tak si nechám všechno začervenat a bude to. A mamka, tak jo. V tu dobu jsme byli docela zvyklí na to, že nám jako moc takhle okolí lidi moc nevěří, že spolu zůstaneme. Takže nic jiného za otázky jsme nečekali, ale jinak se to jako líbilo. No. A co ty a tvoje první? Tak u mě je to vtipnější historka. Jako první tetování jsem si nechal vytetovat jméno svý ženy, Kate. Kateřina jsem nechtěl, nechal jsem si vytetovat Kate, jsem na klíční kos. I tata Jir mi řekl, že za 14 dní tam přijdu s brekem, že to chci přetetovat, tak to jako mi už přišlo samo o sobě vtipný. A taky se mě lidi ptali, co když se rozejdeme, tak jsem říkal, mám tam Kate, tak si tam dám sehlad, budu skejťák, že jo. Nevím, vždycky jsem si říkal, že spolu budeme na pořád a i kdyby ne, tak je to prostě součást mýho života, co se jednou stalo a nelitoval bych toho. A já jsem se vlastně nechal vytetovat jako dárek k narozeninám mý ženy. A doteď si pamatuju, když jsme jeli někam za Trans Tradeou nebo někým a jak jsem neznal vůni toho tetování a to, tak prostě jsem tady, jak jsem měl ještě blízko nosu, tak jsem cítil tu dezinfekci a takový ten smrad tetování, lidi, co mají tetování, to znají. A přišlo mi, že to musí všichni cítit, takže jsem byl fakt ohromně nervózní. A pak jsme přišli z té návštěvy domů a já jsem měl mikinu. Vlastně manžel jsem to chtěl ukázat asi za 3 dny, až na narozeniny, jak jsem si říkal, že budu mít triko a tak celou dobu. Jenomže furt to smrdělo a mně přišlo, že úplně to ví a nechci se zeptat. Tak víte, jak máte v té hlavě ty různý jako konspirace. Tak jsem to nevydržel, tak jsem... No a pak hlavně přece, já si to pamatuju, jak se stalo ty kuchyňský linky. A já jsem k tomu přišla a takový to, jak jsem tě jako tak jako pohladila, že jo, prostě. A ty jsi udělala takový to, jak to bolelo, že jo, a já říkám, co je, jako, že jo, a jsi byl takový nervózní, byl takový jako odtažitej, že jo, tak to bylo takový hrozně divný. Jsem si sundal triko a pak jsem jí to ukázal a měl slzy, že je to krásný a jediný, proč byla naštvaná, je, že jsem šel na tetování bez ní, protože jsme chtěli jít vždycky společně poprvé. Jo, a pak právě za chvilku jsme šli společně, pak právě na tohle, no. Tak, mohla bys vždy o tom určitém tetování říct, proč jsi ho nechala udělat? Jo, tak aspoň vám to ukážeme hezky všechny a budem to. Takže, tohle, jak jsem říkala, tak já zbožňuji citáty, ten citát se mi hrozně líbí, chtěla jsem něco s manželem. Zároveň mi zakázal si vytetovat jeho jako jenom jméno, takže jsem si to jakoby takhle tak nějak jakoby spojila, aby to pro mě jako mělo jako hezký význam a aby to hezky vypadalo. Potom jsem, myslím, šla na tohle, že jo? No a to je jako význam, bude znít zase divně, jakože tak je to prostě vidět, že je to jako stroj, což já jsem se tak trošku jako popravdě za stroj považovala, co se týče jako nějakých citů a lásky, protože prostě
já jsem jako na sobě cítila, že v životě jako nemůžu snad jako nikoho milovat, jo? Že prostě jsem s tím měla jako hrozný problém. A jako vím, že to je možná pro někoho směšný, když mě bylo, tyjo, no do 17 prostě jako jasně, já jsem, aby to neznělo blbě, víc přítelů, kluků, ale prostě vždycky jsem to jako úplně bezcitně jako ukončila a vždycky prostě mě štvalo, že asi jsem hledala takového toho svého prince a nemohla ho najít, přitom jsem ho měla samozřejmě pod nosem, taky že? Se ti přezdívalo ledová kráva. Cejty uvnitř. A prostě jsem to tak jako cítila. A právě pak pro mě hrozně jako znamenalo to, když jsem najednou jako ucítila po tolika jako letech, co jsem manžela znala, po dvou letech, že ho prostě jako fakt miluju, tak to pro mě hrozně znamená, proto tam mám teda to datum 5.5.2009, protože ač to může znít divně, tak prostě je to jako datum, je to den, kdy jako víme, že jsem se do něj zamilovala, víme přímo jako tu chvíli, víme, co nám hrál za písničku a ať to může znít jako nějaký romantický film, tak to tak prostě je. Takže tohle to znamená, tohle druhé tetování. A je tam klíč, jakože odemkl mé srdce, chápete? To asi jste si tak jako domysleli, co? To, řekla jsem to dobře, jako vysvětlila jsem to? Vysvětlila jsem to, tu kvínu jsme nechali společně s tím. Jo, kvínu, manžel má káčko, jakože král a královna. Tak tam asi nemusíme nic vysvětlovat, jsme chtěli prostě nějaký párový tetování. Potom mám ty nohy a to je teda tetování, co mám spojený jakoby s mrtvačkou. Tam se teda píše jakoby v překladu, překlad zní vždycky samozřejmě hůř, než když je to v angličtině, ale jako drahý tati, potkala jsem svého prince Krasoně, co tak jako překládá, ale ty budeš král, ty budeš navždy král mého srdce. A na druhé noze jako mám navždy, jakože to pokračuje. Takže to jsem chtěla něco takhle mít jakoby spojený s taťkou. A potom už mám jenom tyhle? Jo. A pak mám teda, to jsem byla teďko naposledy, tam mám tu aurinku, takže tam asi není moc co vysvětlovat, prostě máma s dcerou. A Rise and Shine, opět překlad. Staň a zář. Staň a zář, jako no. Prostě hned jak staneš, tak buďte prostě pozitivní a zařte a užívejte si života. Takže... Hell yeah. Toť moje významy, toť moje tetování. Teď manžel. Tak. Já mám tady Kate. To je zase jako překlad znamená Kateřina, což je jako by jméno mý manželky a znamená to prostě jako manželka. Já jsem vždycky si chtěl nechat vytetovat to jméno, protože jsem byl přesvědčený o tom, že spolu budeme navždy. A já rád šokuju lidi a baví mě se s nima konfrontovat ohledně toho, že jsem udělal hloupost a podobně. Je to prostě můj život. Druhý jsem měl vlastně tadyhle, tam mám ESO a žetony a One Life, One Chance. Bylo to kvůli tomu, nebo je to kvůli tomu, že miluju poker, fakt mě to baví hrát a k životu přistupu se dá říct jako ke hře. Říkám si pořád, jako, že kdo nic neriskuje, nic nezíská. Rád risku, mám rád výzvy a prostě život je pro mě hra, takže proto tohle. Další tetování byla tady mořská pana na kotvě. Mě fascinujou jako piráti, mořská tematika, podvodní svět a tady honsto to totálně miluju. Kdybych si mohl vybrat, v jaký době chci žít a čím chci být, tak by to byl pirát. Prostě mě to absolutně fascinuje. Ta mořská pana, kdyby jsem měl jako říkat nějaký význam, tak to symboluje mojí manželku. Symbolizuje mojí manželku, protože jak se blbou říkám, tak když jsem ji poznal, tak to byla pana, je to tak. A jsem její první a doufám, že i poslední. Určitě. A je to prostě moje mořská víla. Kotva symbolizuje domov, že máte vždycky kde zakotvit, takže to právě doplňuje tu manželku. Pak tady mám chobotnici, co pije kafe, má cylindr, to mám hodně rád, to tetování. Je to přesně takový jako pro mě osobní v tom, že jak jsem říkal, ať jste kdokoliv, tak můžete být čímkoliv, i když jste prostě neohrabaná chobotnice, tak se můžete snažit být gentlemanem, když budete chtít. Vlastně tady to káčko, to jsme si nechávali vytetovat se ženou, protože jsme chtěli to společný. Pak tady mám číslo 91. O tom nemůžu moc mluvit, co to znamená, protože jeden umělec tetuje lidi takhle, číslo je zdarma a bude o tom vydávat pravděpodobně nějakou knihu, ale víc k tomu říkat
nesmím. A pak tady mám vytetovaný na lokti joystick a player one. To je zase společný tetování s jedním z mých nejlepších kamarádů, kterýho znám, se dá říct, celý život. On má úplně to stejný, akorát má player two. A když jsme spolu chodili na základku, tak jsme vždycky dávali pařící noci, že jsme spali u někoho, hráli jsme. A i když teď mám rodinu a dítě, tak to pořád trvá. Občas se prostě za víkend sejdeme. On přespí třeba u nás a celou noc hrajeme hry. Milujem prostě PlayStation a videohry. A vím, že se na ní kdykoliv můžu spolehnout a ona mě taky, takže máme pro sebe, máme takovýhle tetování společný. Ahoj, nedávno jsem byla na prvním tetování a odcházela jsem s pocitem, že potřebuju další. Měli jste to taky tak? Asi jako je vidět, že jo, protože jinak bychom asi další jako neměli. Pokaždý se na to extrémně jako těšíme a přesně když tam sedíte, teď jsem po dlouhý době vlastně byla, že jo, na tady tom. A to bylo fakt dlouhá době, protože vlastně, že jo, v těhotenství nesmíte, když kojíte, tak nesmíte, takže to bylo fakt docela dlouhý době. A tak víte, jak tam sedíte a úplně, jak kdybyste byl trošku jako nějaký úchyl. A opět tak jako užíváte, najednou je tak jako hezky. A opět víte, že nechcete, aby to jako skončilo a že budete přesně, už prostě přemýšlíte, co byste si nejradši jako nechali udělat dalšího, no. Je to závislost. Je. A vždycky, když odcházíme z toho tetování, tak máme pocit, že prostě do měsíce, jo, že do měsíce musíte jít znovu na tetování, nebo my to máme. A pak, jak se to jakoby překoná to období, tak máme vždycky takový další okno, půl roku třeba, kdy na to vůbec nemyslíme a pak najednou to přijde, že teď to prostě potřebuju a už se snažíme vymýšlet. A... No, já teď teda se budu mít opět další okno, že kvůli těhotenství a zase kvůli kojení, ale pak se zase užiju, už se na to těším. V kolika jste si nechali udělat první tetování? To nějak jsme říkali, asi tak nějak třeba v mých 20 a v tvých... 23. No, tak nějak. Ty myslíš na zádech, dobře. Vymýšlíš si tetování sama? Ne. Většinou ne. Já myslím, že všechny jsme tak nějak trošku okoukli z internetu. Vždycky jako koukneme a pak si to třeba maximálně trošku změníme k obrazu svýmu, ale základ jsem si asi u ničeho nevymýšlela, jakoby sama. Jsem se vždycky nechal inspirovat a nechal jsem si tam upravit nějaký věci, co pro mě mají smysl. Jo, takže pod 18 mi nebylo, takže to už jsem říkala. A jinak rodiče, mamce jsem říkala a taťkovi to bylo tak nějak jako jedno, to mu je jedno tak nějak všechno, on je takový pohodář, takový flagmouš. Plánuji si nechat vytetovat holčičky jméno, když máš aurinku. 100% to jako mi přijde, že by to jako bylo divný, kdyby ne. Ahoj, mně se strašně líbí tetování, ale nevím, kde je dvě holčičky, které sedí na houpačce, co to má znamenat. To je tohle, co... To je tohle, to tak... To už jsem říkala, tak nad tím jméno Aurelia, takže to je jako prostě matka s dcerou na houpačce. Nevím, jak to víc vysvětlit, prostě jsem chtěla nějaký jako tetování, co bude spojovat jakoby nás dvě. To je banán. Chtěla jsem nějaký tetování, co bude spojovat nás dvě a když jsem tady to viděla, tak se mi to extrémně zalíbilo a musela jsem to... Co? Já jsem to našel. Ty jsi to našel. Většinou mi manžel to jako najde, on... Umí je dobře hledat. No, takže když jsem to uviděla, tak jsem říkala, jo, to je prostě ono. Trošku jsme to jako zase pozměnili, aby to jako by sedělo víc na nás. Nechali jsme tam dát to jméno a to je fakt asi tetování, co mám ze všech nejradši, hrozně se mi to líbí. Rozhodovala jsi se dlouho, jaké tetování si dáš a jestli vůbec, přeci jen je to na celý život. To jsme vždycky Dnešní video zase stojí za to, že? Ona si to předkousává první. Co děláš? Jsi banán nebo ne? Nechceš, no. Ne. A dlouho jsem se teda asi jako nějak extra nerozhodovala, jak už jsme říkali, my jsme trošku takový spontánní, ale nikdy to nebylo jako, že bychom tam šli a nevěděli, co si necháme vytetovat, takový to, jak občas někdo udělá, to ne, to vždycky jsme to měli jako nějakých aspoň pár měsíců jakoby promyšlených. Nevíte prosím, jak dlouho před otěhotněním se může žena dát tetovat a jestli to jde v době kojení, děkuji. Jako, jak dlouho před otěhotněním, tak to fakt netuším, to podle mě není nějak jako daný. No, ono, jako, asi se... Takhle, pokud se necháte tetovat a otěhotníte za týden, tak si nic neuděláte, když to bude neplánovaně, ale pokud to plánujete, tak já si myslím, že nějaký 3 měsíce, protože když se necháš tetovat, tak pak 3 měsíce snad nemůžeš darovat krev, něco takového, takže pravděpodobně to bude nějak v těle. Ale pokud jako člověk plánuje otěhotnět, tak by se neměla si nechat tetovat. No. Ale raději se ptejte svého lékaře.
Ten to určitě bude vidět líp než nějaký hloupý youtubeři. Jo jo. A v době kojení mám za to, že se právě nesmí. Takže přece jen to jde do těla, takže jako takový, že asi úplně to není dobrý. Ahoj, líbí se vám kombinovat různé styly tetování, podle čeho vybíráte tatéra, můžete doporučit? Styly, asi se nám líbí různé styly. No, já mám řekla, rád old school. Roman. Když řekla jsem Roman. Roman má rád takový jako old school, retro, takový jako... To a všechno jedu v tom stylu. Všechno jede tak podobně, ne? A já mám, já nevím jako ani co to je za styl, to musím asi nedá ani říkat moc styl. Povídej. Tomu se asi úplně nedá moc říkat styl, to musím mám já nevím, jak bych to jako nazvala, ale já mám prostě hrozně ráda jakoby nápisy celkově. Podle čeho vybíráte tatéra, to už jsme říkali, a jestli můžeme doporučit. One love tattoo, konkrétně Tarlita na Staromáku, ten tetoval ženu. A teďkon nově Long Story Tattoo, jeden z tatér od nich odešel. Ty jsou někde na Žižkově, tuším. A tam vlastně mám tatéra já, který mi dělá ten old school vesko. Tento tetuje nejlíp, je to Bulhar a jeden jako z nejproslulejších na old school. A ty tam právě tu novou slečnu, co tam tetuje, ale nevím, jak se jmenuje. Taky to je právě Bulharka, takže má... Oni tam dělají jako asi jenom spolu, co jsme pochopili. Takže když na to kouknete, tak to určitě, určitě najdete. Vám hodíme ještě tak odkaz dolů do popisku, jestli si vzpomenu. A právě k té paní nebo slečně, tam mi právě dělala teď to poslední tu auru s tím Rise and Shine. A to se mi líbí jako extrémně, takže tam určitě půjdu příště znova. Jestli jde bolest s tetování k něčemu přirovnat? Asi ne. Já bych to přirovnal k tetování. Asi k tetování. To je takový osobitý, to se asi jako úplně nedá moc. Rozhodně to není jako když vás píchne tka, nebo když se štípněte. To ne. Bylo tetování, staráš se nějak o tetování, jak ti mají být tam. To jsme říkali, ale jestli se o to teda nějak staráme, tak ano, vždycky dostaneme takovou mastičku, nebo ono se to, že ho používá Bepanten, ale dělá se i speciální na tetování a nějakou dobu to prostě jako vymažete. Než se to zahojí. No. My to je dezinfekčním mýdlem, teda antibakteriálním. Líbí se ti styl watercolor tetování? Nikdy dřív jsem tetování nechtěla, ale tohle se mi opravdu moc líbí. Je to teďkon hodně moderní a hodně se nám to líbí, mě taky, ale já už prostě jsem se rozhodl pro ten old school, takže kvůli tomu to s tím kombinovat už nemůžu a nechci. Ale je to já klidně jo, protože barvičky mám ráda, takže tomu bych se nebránila. Kolik ti dohromady cca stály a manžela? Kolik jsi říkal? Těch 30 dohromady. Ale chodila jsi se všema kerkama jednomu tatérovi? Ne, to už jsme říkali, teda ne. Já mám od 3 tatérů. Tak. Ne, od 4. Od 5. Oho, víš to. To sám nevím. Jaký tetování má pro tebe největší význam? Největší. Tak to je těžký. Jako největší pro mě má jako význam asi to srdce. Přece jen bez toho by nic z tohohle jako nevzniklo, takže to má mít, to asi je největší, no. Co? To mě má každý význam. Největší. Tak Kate. A vy googlete si, co to znamená. Tuli. Plánuješ si dát nějaké velké, hodně velké? Jestli ano a kam? Ne, já jsem taková na takový ty menší, roztomilejší, nějaký ty zase nějaký nápisy a tak, ale nic velkého asi jako neplánuju. Vůbec si to asi neumím ke mně představit, že bych měla třeba potetovaný celý záda nebo tak. To asi ne. Ale ty jo, víš. Já chci přes celý záda, přesně. Jeden velký takový obraz krásný, co jsem si našel. A ukazovat vám ho nebudu, protože byste mi to vyfoukli. Přesně tak. No a to bude asi všechno. Vám, že jsme nejsi zapomněli, že jsme to skrýnovali. Já doufám, že jsme odpověděli na všechno, co vás zajímalo. Jestli máte přece ještě nějakou otázku, i když si myslím, že už asi žádná nejde, ale i kdyby, tak se dejte dolů v komentářích. Klidně nám napište nějaké vaše styly, co se vám líbí, jestli třeba i v Praze znáte nějaký fakt dobrý tatér, že bychom se na ně podívali. A my se budeme těšit, anebo spíš možná jenom já, uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně, co tak koukáš? Mějte se krásně a ahoj. Ahoj. Komedie tohle fakt. Jako vždycky. Chceme hrát do prdele nebo co. Ukaž mi to.